Tak jo. Ahoj Honzo, ty jsi právě dopřed našel na marketing festivalu a ještě tady několik otázek, které jsme teď chtěli zodpovědět. Jasný. Tak půjdeme asi rovnou na to, že jo? Je podle tebe nějaká doporučená perioda pro redesign webu? Já si myslím, že tohle je špatný typ uvažování. Protože buď vám ten web funguje a v takovém případě nemá smysl ho redesignovat, nebo vám nefunguje, případně to neměříte a v takovém případě je možné to nastavit to měření, anebo se vrhnout na redesign. Kdy vůbec doporučíš, jako vrhnout se na redesign? To hodně záleží. On buď web pomáhá tvému biznesu a ty z něj máš jednoznačnou pozitivní zpětnou vazbu a podporujete ten tvůj biznes, a nebo se třeba už vzhledem k tomu, že ta perioda může být relativně dlouhá, tak už se něco změnilo. A mám třeba typicky klienty, kterým se ten biznis třeba radikálně rozšířil. A nebo naopak nejsou spokojeni s tím technickým řešením, které je tuhle chvíli pozadí webu, a tudíž jdou do toho redesignu. Jinak samozřejmě kompletní redesign není úplně bezpečná metoda. No, je to pravděpodobně největší sázka, kterou můžete udělat, když se vrhneš na redesign a prostě to celý předěláš, což se, o čem se přesvědčil nejeden třeba i velký český e-shop. Takže doporučuji spíš metodu postupných úprav. Hodně záleží na tom konkrétním kontextu biznesu klienta a na tom, v jakým je ten web teďka stavě. Ve chvíli, kdy z toho webu reálně nic nepadá, nebo nic moc nepadá, tak zahodit a znovu. Nemám s tím žádný velký problém, ale ve chvíli, kdy na něm točíte desítky milionů korun, tak to není úplně nejbezpečnější metoda. Super. Myslím, že můžeme na další otázku. Na co přesně se zaměřit, když nám grafik pošle návrh stránek webu v typografickém příšce? To měl vlastně prezentace. Jasně. Ono, to, na co byste se měli zaměřit vy jako zadavatelé, je z mého pohledu ta faktická existence té typografické příšky. Když to tam je, je to pravděpodobně lépe, nebo pravděpodobně dobře, než kdyby to tam vůbec nebylo. Případně, když se grafik začne bránit, že typografická příška to není. Super, asi můžeme rovnou přijít na další. Česky tady je trošku specifický, takže tady je taková záludná otázka. Saka. Máš pocit, že mají někteří grafici skryté úmysly, co se týkají návrhu webu? Skryté úmysly, no. Určitá část webových grafiků právě dělá některé své projekty pro to, aby hezky sedli do portfolia. Což není vždy musí nutně podpořit tím správným způsobem tu pozici značky vás jako klienta. Takže je to stejně jako u všeho ostatního volby hodných lidí. V podstatě asi můžeme na další. Když dlouho se snažíš o osvětu, ohledně web designu na další části, s čím nejhorším jsi kdy u klienta setkal? Máš nějaký jeden takový příklad? Kdybych měl uvést jeden jediný konkrétní příklad, tak je to to, že klient nevnímá svou vlastní nevědomost, kterou má vzhledem k tvorbě a návrhu webu. A snaží se tam tlačit ten svůj pohled, ačkoliv je to třeba první, druhý web, který tvoří. Klient určitě musí do té tvorby webu vnést spoustu své vlastní intence a spoustu své vlastní energie, pravděpodobně víc, než si na začátku tvorby uvědomuje. Ale není to o tom, že diktuje designérovi, co má kdy dělat. To je práce designéra. A je potřeba tyto dva světy nechat kooperovat. A nikoliv je nechat se vzájemně přetlačovat. Myslíš si, že je to hodně o těch lidech, jako vzájemné, jak ta funguje ta spolupráce, ta jejich chemie, když oni spolu mají jako pracovat, nebo je to vždycky o tom, že ten jeden si má stát za svým a rázně si tu svojí cestou, co má třeba uvěřit? Prostě s některými designérama to některým klientům nebude fungovat. Od toho je případná výměna toho, s kým spolupracujete. Ono ve chvíli, ta kritická hranice je ta, že buď důvěřuj svému designérovi, nebo mu nedůvěřuješ. A stejně tak buď designér důvěřuje svému klientovi, že je schopen dostat tomu, co si líbí, a nebo nedůvěřuje. A ve chvíli, kdy to tam není, tak nemá smysl v té spolupráci dál pokračovat. Super. Já myslím, že můžeme na další otázku. Všichni už tady víme, že jsi napsal knížku. Jaké budou tvé další plány, nebo co plánuješ teď? Jaký bude ten další krok? V zásadě další krok, krom toho, že si udělám dlouhou dovolenou, protože letošní rok byl poměrně ostrý jako břitva, tak bude to, že mám v plánu vytvořit několik školení. A to školení ani ne tak v
tom smyslu, v jakém je teď chápán, já nevím, UX design nebo marketing, copywriting, ale spíše různé jako niky, řekněme vertikály v rámci těch školení, které mohou pomoci lidem z více oborů, ale reálně je v tuhle chvíli nikdo nedělá. Což samozřejmě je otázka, jestli to bude biznisově úspěšné nebo nebude. Můžeš prozradit, napovědět? Třeba jedna z těch věcí, kterou mám v plánu dělat, tak jsou frameworky a způsoby, jak se dívat na návrh obsahu webu. A ty náš tady třeba nastíním framework SysTingDo, který je mým extrémně oblíbeným nástrojem. Fakt používám strašně rád, který jde na webu a na obsahovou strategii. A těch frameworků je celá řada. Já ji znám na prstech dvou ruk, řekněme, které jako desítky, a používám je pro přemýšlení nad těmi konkrétními webovými projekty. To znamená, že to, co já můžu předat lidem, kteří o to mají zájem, je nějaká taková jako struktura, přes kterou se můžou dívat na ty své weby a jasně, v rámci té struktury vás to nějak omezí, ale zároveň ti to dá možnost opakovat ty dobré výsledky, kterých jsi schopen ve chvíli, kdy nějaký odnovu. Proto mám rád v zásadě formuláře a proto mám rád takové frameworky. Super, budeme se těšit, uvidíme teda, co vymyslíš. Nakonec taková jednoduchá otázka, jako přednášel jsi na vlastně největší konferenci ve střední Evropě. Jaké jsou teď tvé pocity přímo teď po přednášce? Myslím, že to asi další komentář jako vůbec nepotřebuje. Fakt dobrý, Indra je super, marketing festival je super, pokud jste tu nebyli, přijeďte. Takže příští rok se všichni uvidíme. Příští rok se jednoznačně všichni uvidíme. Super, díky moc. Yeah, I do.